Takže já vás vítám u další videa a dneska si zase moment. Tak šup. A dneska si zahrajeme mapu od Sisla. Pokud neznáte Sisla, tak máte v popisku videa. Spawnul jsem se někde tady a dělal jsem se na ten baráček, že nic tu není. No, omlouvám se, že kašlala. Nic tu není, tyjo, to je docela divný. Tyjo, kde může být ten bunkr? No to je jedno. Tady je klíč. Mám někde položit? Jo, nemůžu to pokládat, dal jsem si adventure mod. Já spadnu. To mě to málem zabilo. Ten tunel. Tyjo, kde to jsme? Já se přiznám, já jsem to video celý neviděl, protože vím, že on ty videa dává, že prostě ty mapy dává do popisu. Pravá je moje dobrá strana, ale já si myslím, že prostředku šahnuto. Mě to nezabilo. Sisle, to ti nefunguje. No to je jedno. To by mě zabilo, kdybych to zmačknul ještě. Tady je další cesta, ok, tady to bude snad nadějný. Ne. Moment. Jak se to jmenuje ta věc? Moment. Dejte mi chvíli čas. Jo, tak to se to jmenuje, ok. Tak dal jsem si adventure mod, zase, tak šup. A teď to fičí. To bylo těsný. Moment, efekt. Night vision. Tak, dobrý, už vidím. Zase. Takže ani tato, jo. Tak se bojím, že to bude nějaký. Jo. Nice. Tady kokos. Tu už se posouváme. Máš to docela pěkný Sisle. Ok. Co to je za místnost? Tady jsou stromy. Hádanka. Vidíte, bude Sisle, takže kostek mnoho výbuchů, hodně můžeš v tom hrát ve dne i po tmě. Cestu název hry, která by měla vyjít letos v betě a příští rok v plné verzi na Steamu. Počkej. Mám trošku nápad. Moment, zkusím tam dát toto. Moment, tady něco musí být. To je nějaká hadanková místnost asi, jak tak tuším. Tady je iron. On to zapomněl změnit ten iron. Kde to je, Sisle? Kde to může být? To je nějaký chyták, ne? se to nechce číst, protože to je hrozně dlouhý.
Kdyby to dalo aspoň na 3 ty, tak ok, ale tady nic není, what? Tu něco? Tak, jo, kde to může být? Že by tady někde na strom. Strom je místo, kde se nacházejí nebýt secret. Kokos, kde to může být? Ty kokos? Pro boha. Pokud mi to omluvíte, tak já se podívám na to video. Kde to je? Do při nápovědy. No tak ukáž. Příklad, kdybyste někam to jenom jeden papír s tím, co si hodíme sem, tak se vůbec nic. Když to tam hodíme, tak se tady má správná letečka. Aha, nezapomeňte na odběr. OK. Zajímavá odpověď. Nezapomeňte na odběr. Tak. Však jsem to napsal. Jenom taková provizorní správnou odpověď. Jo, tam je háček, no. No, sisle. Nevím, jak se píše teda. Ne, já jsem mi tam hodil. Kurňa. Okay. Nezapomeň. Jak se píše mě? Kurňa. Už jsem to našel. Tak ne. To jak se píše mě? Tak co? Sorry, sisle. Sorry, že to dělám, ale tady to je. Nebudu se dívat. Sorry, ale na to tady nemám. Mě by teď zajímalo, jak udělal tady ty kamery. Mě to fakt zajímá, jestli tady... To je kodový zámek. Ajaj. Není to takhle? No tak tady budeme až do večera, ne? No. Kurňa. Zkusíme to dát takhle, ne? Jak? Sorry, já to... Respektive do této místnosti. A v této máme tady tyhle teda jednoduchýho, obě si navolíme ten správný kód, tak pomocí těchto, což značí, což je skutečně hodnota, který my ty, které vzadu máme ještě piston správný kód, což je tohleto, tak se rozsvítí lampy. Aha, tak takhle, jo. Jo lidi, dal jsem to bez toho, abych se podíval na sislovo video. Jo, vůbec. Ale teďka už se nebudu dívat. Sorry? Ne,
Upsi. Sakra. Dirt. Tak jdeme třeba vše. Tak, nazdar. Super. Mimochodem tuto mapu vám dám do popisu videa. Pokud chcete. Pokud na to samozřejmě nezapomeňte. A pak se i otevřou tyhle ty dveře. Za nima tak se nachází tohleto. Jo, dobrý. Tak. Jsou tady tyhle obrazy, wow. O, ten větrák se ti ale povedl, Sisle. Nevím proč, ale to pěkně náhodou. Ty vole, už mě štvou ty partikly. Slyšíte to? No, já mám z toho husinu. Je tady nějaký průchod? Třeba obrazama. To se mi zdá nějaký podezřelý, tady ty obrazy. Aha, ale tady jsou bloky, ne? Já nic nevidím. Halo? Ale trošku vidím tady ty rohy. Kde Algašík? No, musím se asi gibnout, no, nedá se. Bow, tak. Arrow. 16. Ne, to chcípak. Dělej. Au. Ty kokos, ale tyto bloky jsou hnuby. Tam už bude konec, ne? Oh, yes. Nice. A jak se tam teď dostanu, no? Sisle! Jak se... Ne, dobrý, máme čas, no. Já bych si to mohl gibnout, ale div je pro děcka, no. Netherite, pickaxe. Mimochodem hraju to na ty nejnovější verzi Minecraft 1.16 už. Dárek pro nejrychlejší. Origin. What the fuck? Hosty. Co je tady to? To se mi zdá nějaký podezřelý. Kill the switch. No nic, radši tady toto všechno seberem a utečem. O, ty kopky. Ono se to nezdá, ale zlato je v realitě fakt měkký, jo? A někteří říkají, že zlato je tvrdší než kov. To nechápu. No, všechno to tu vezmeme. Já potom otestuju tamto tlačítko, protože nevím, co dělá. A někteří z vás asi ví, co to asi bude dělat. Jo, no, dejme to. Super. Mimochodem nejsem zase ve škole, neptejte se proč. Já jsem nemocný. Nebo, no prostě jsem nemocný. To bude bohatě stačit, pojďme. No, to je zlato. I can be forever just with us. I can be forever just... Ok, konec skrinky. Ukradli jsme. No i když... Na to, že jsem tam musel dvakrát podvádět, ale... No něco, radši to tu zavřem.
ať si to nevšimne. To je vážně nenápadné. Radši tady si vezmu tyto to. Prodáme to za miliardy. To budeme milionáři. Mimochodem můžete mi napsat, Rado, jak se dávají download věci do popisu. Já se potom kouknu, když tak na tutoriál. No a tady to zavřem a jdem to otestovat. Radši si toto zadáme, kdyby šlo vážně. Tak, nice. Tak jdem to zkusit. Pomoc! Ještě, že jsem tam nebyl. To je blok? To je blok? Asi ne, to nemůže být Void. Ale jsou to irony. Ale nevím, proč je tady víc ironu. Já se tam bojím skočit, já si myslím, že je to Void. A nebo jestli to nebude. Stone Age, Kurně. No, já toto když tak ještě opravím a dávám to do popisu videa. Ještě emeraldy. Ty, já jsem tu nechal emeraldy, já jsem si jich ani nevšiml. Tyjo, ty byla úplně neviditelný. Ty kokos, můžu přestat být nachlazený? No, berem. Jo, spousta staků, nice. Ještě. Jsem miliardář, nice. To už by mě dali do Guinnessovy knihy rekordu jako nejdražšího týpka na světě, ne? To jsem nechtěl. Dobrý. Víte co, bych chtěl zkusit? Já bych chtěl zkusit, jestli je to concrete, protože concrete asi je, tak to červený to teda není. Víte co? To tady všechno vyházím. A já to jdu zkusit. Ne, je to Void, sakra! Ještě, že jsem neměl ty věci. Tak jo, jdeme pro ty věci. Kurně, já nemám ten klíč. No, dělej. Ale nemám night vision. Super! Tak jo, jdeme na pravou stranu, bum. Tady to spektatujeme. No, bum. Tady přijdem. Hele, tak to není konkrétní. Ale možná by... Já to mám pod... Proč ty vole zase? No, tak... Já si myslím, že se vám toto video líbilo, pokud jo, tak dejte like, protože... Vtipný. Jo, dejte like a odběr. A co říkáte mimochodem na můj skin? Ten Lidl jsem našel na Skindex, nejlepší stránka, kterou jsem našel. Ale toto video není sponzorované se Skindex, ale to je jedno. A se podívejte ještě tady, mně to přijde
Ježišmarja, jsem salek. Jak tady otevřu ty dveře, tak a to jsem na to nezmáčknul. Nic tu není. Brambory. Fuj! Radši šel do té banky tady, co je. To jsem neměl říkat. Táhni už! No, někam si přišel. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr. A tyto videa můžete i sdílet, což je ta nejlepší věc. A čus, bus, autobus.